Ahoj, já jsem Wonder z firmy Elevel a nedávno jsem viděl pár tipů na to, jak používat debugger v IDE. Překvapilo mě vlastně, kolik jsem toho nevěděl nebo nepoužíval, tak vám zkusím pár ukázat. Příklady jsou v Kotlinu víceméně, ale všechno funguje úplně stejně i v Javě, jsou jednoduchý, takže to nebude problém. Tadyhle, reset frame to zná každý, ale chci jen zmínit, že můžeme zahodit poslední částeku a restartovat metodu, odkud chceme. Ano. Stejně tak podobný, můžeme v metodě kdykoliv ji ukončit a říct, co má vrátit a pojede to dál. No a ukazuju vám to hlavně kvůli tomuhle. Když tenhle zapneme, tak já tady mám takovou metodu, která vlastně s pravděpodobností hraničící s jistotou padá. A to pustím a opravdu sebou řízla. A teďka já si řeknu, no a přece jenom bych se jako chtěl dostat přes ten zákeřnej ifáč. No tak já si takhle dostanu. No, a jsem tam, jako dobrý, jo. Mně to fakt jako prošlo. Tak jako ještě jednou vám to tady ukážu. Pomalej, přesně, jo. Jsem tady a řeknu si, kam to jde, no tak jde to sem, no to spadne, no tak to ne. Tak já to tady chytím, tu šipečku, vrátím se. A zase to chce spadnout, no, a zase. No zase to tak, a ne, to ne, to půjdeme semdle, takhle. A dobrý, jo. A tohle už třeba tolik lidí nezná, teda taky absolutně ne. Ale aby to fungovalo, abych ukrotil vášně, potřebuju na to plugin. Tadyhle mám na to jump to line, jo, jump to line plugin. A samozřejmě má to nějaké omezení, nefunguje to úplně všude, ale je dobrý to mít, někdy to pomůže. Tak, field watch pointy to přeskočíme. Trace pointy, to vám ukážu. Já můžu dát breakpoint a vypnout na něm suspend. No. Stejně tak můžu takhle sem přijít a dát shift klik a mám to stejný. Takže mám breakpoint, který nebreakuje, no, nezastavuje. Na co mi to je? Může mi to být na to, že já si tady můžu vyhodnotit nějaký výraz. Tady dáme dollar counter. Tak. A teďka, když to pustím, tak opravdu mi to tady takhle zalogovalo ten můj výraz. No, přesně. A teď vám řeknu, proč je to dobrý. Protože já nepotřebuju debugovací printliny vlastně používat. No, mám tam tadyhle ten trace point. Co je na tom ještě dobrý? Já to tam můžu přidat za běhu, v průběhu debugování. Nemusím to překompilovávat, nemusím to znova pouštět. A další, co je pěkný, tak ty debugovací výstupy jsou součástí debugru, to znamená, že já to nemůžu omylem commitnout. Takže vlastně není dost často důvod používat nějaký debugovací printliny. Tak, další exception breakpoint, to přeskočím, async, to je dobrý, ale asi bych pak nestihl jiný věci. Tak tohle vám ukážu, to bude rychlý, takový detailek. Mám tady nějakou metodu, vrací náhodné číslo. Tak, a tadyhle, když si dáte debugger settings a dáte show method return values, což je defaultně vypnutý, tak když si to zapnete a vystoupíte ven z té metody, tak já tady díky tomu mám tohleto dole. A vím, že mi vrátila jedničku. Ale abych tady neměl vlastně vůbec šanci zjistit, co ta metoda vrátila. Když to zapnete, tak vám to občas může pomoct. Jo, takže asi to bude méně než 5. Takže to takový jako detailek. Object marking. No, ať trošku pozor, to malinko přitvrdí, ale chci vám to ukázat. Takže mám tady nějakých 20 threadů, ty jedou do nekonečna, každý thread má svůj count. Tak, náhodně spí, oh. Tak, náhodně spí nějaký. Tak co, mám křičet? A můžu jet, jo, tak jo. Náhodně spí nějaký čas a vždycky ten counter o ten čas, co spalo, zvedne. Tak já si tady do toho zvedání counteru dám breakpoint, zase to pustíme. Tak a teďka, když jsme tady v tom threadu, tak jsem přišel nějaký thread 17, když to pustím dál, teď přišel thread 3, thread 17, thread 1. A já si řeknu, no tak bych chtěl sledovat ten thread 1, tak tadyhle si dám třeba do těch očí takhle. Thread.current, thread,
vyhodnotím a mám tady ten můj trh 1 a teď pozor, dám pravím a dám Mark Object. Jo. Nazvu ho Marek. Tak. A tím já jsem vytvořil runtimeovou statickou variáblu pomenovanou Marek a v ní je výsledek tohodle výrazu. Jo. Jinými slovy, mám proměnou teďka Marek a v té je vždycky thread 1, nikdy nic jiného. Tak. A proč vám to hlavně ukazuju? Tak vy si to takhle můžete označovat, ale navíc vy tadyhle toho Marka můžete používat ve výrazech a v podmínkách, kdekoliv ide je teďka. Takže já si tady můžu dát takhle Marek, idea k tomu vždycky přilepí ten debug label, ale je to ten náš Marek. A tadyhle si dám teda thread, tečka, current thread. Tak. A teďka, když teda budu debugovat, tak už, tak už se to zastavuje jenom vždycky na tom threadu 1. Jo, nikdo jiný sem nechodí. Takže můžete si vytvořit, označit jakýkoliv objekt, nepotřebujete si ho psát někde na papír a hlavně ho pak ještě můžete používat takhle v IDE ve výrazech. Tak, pojedeme dál. Show objects in memory. Jo, tady máme stejný příklad, zase 20 threadů a každý má svůj counter. Tak já ho tady zase spustím. Můžeme... Tady mám ten třeba objekt counter a já můžu kdekoliv takhle dát pravím a dát ukaž mi všechny objekty typu counter, který mám v paměti. No, a teď je tady vidím. A já můžu je sledovat v průběhu toho, co to debuguju. Takže když takhle pustím, tak tenhle se zvětšil, takhle tyhle ostatní se zvětšily a vidím je. Navíc si tady můžu takhle psát nějaký filtry na ně, takže opravdu můžu říct, ukaž mi jenom ty, který mají value větší než 1000. Žádný takový tam není, ale když chvilku pojedu, tak tady už je první Mohikán, ten má 1009, teď přibylo dalších 10, jo, teď 11, 17, 20. A takhle můžu si debugovat a koukat se přesně, co je v paměti v průběhu toho. Docela šikovný. Tak, popojedem. Filter collection, to je v celku nuda. Stream debugger, no, to vám ukážu. Tak, tady mám nějakou kotlinní sekvenci, ale úplně stejně dobře to funguje i pro javovský streamy. Jo? Tak a já si tady dám takhle klik a dám si tady trace current stream chain. Jo? A teďka já tady vidím, tady mám takhle jako list a pak se na něm zavolá takhle flat maps factorize, takže tadyhle desítka se mi rozpadne na dvojku a pětku, pak udělám distinct, to mi tady slepí dvojky dohromady, sorty to takhle přehází a pak se to posčítá na 190. A já můžu chodit dozadu a dopředu a nebo se na to můžu podívat na celý, fakt jako boží. Mě to někde minulo a tohle bylo jak Vánoce. Tak, no, takže to je tohle. Custom renderer. Dáte mi ještě 3 minuty. Můžu malý linkou, jeď minutku. Super. Tak jo, tak to vám ukážu i custom renderer. Tak, tady mám nějaký zase nějaký sample a jsou tady, důležité je, že jsou tady nějaký třídy A, B, C. Jo. A když se podíváte tady do toho debugru, tak první nemá nic a druhá tam má napsáno, že to má jméno Bob. Tak, to je díky tomu, že já tady mám takhle customized data views. Jo, tady je takhle první záložka, nám se nám mimochodem nastavit spousta věcí, co se tady přesně má zobrazovat tady v těch variáblách. Ale nás teď zajímá teda jenom, že tady mám speciální renderer na tu třídu B a tam má tady napsaný, jo, zobrazuj mi tady takhle jméno. Má to spoustu dalších ovládacích prvků, ale já vám chci ukázat jen tohle. A hlavně vám to ukazuju, protože pak je tady to Cčko, jo. Ta má napsaný jako jméno a věk a přitom tady žádný custom renderer nemám. A to mi funguje díky tomu, že já tady mám takhle anotaci, renderer. Jo? To je nějaká JetBrains Annotations renderer. Jo? A tady to mám udělaný. To znamená hlavně, že kdokoliv si vyklonuje ten můj projekt, tak mu to funguje. Tak má už upravený tadyhle ten renderer. Takže vlastně možná někdy může být dobrý ve vašem vlastním projektu si tadyhle ty debugry nebo custom view jako upravit, dát to do něj a pak, když máte nějaký speciální servisy, tak tam nějaký speciální logi k tomu hodit, něco, co se vám hodí, nebo nějaký vaše doménové objekty jinak reprezentovat.
může to být dobrý. Takže hlavně tahle anotace. No a pak vám ukážu ještě tady memory debugging. Tak, zase to nadráždíme. Já jsem to mohl zabít tak ještě jednou. Tak radši ještě jednou, ať teda jedeme jako na čisto. Tak, tady když se podíváte do layoutu, tak tady je schovaný jako okno memory defaultně vypnutý. Když si ho zapnete, tak tady vedle očí se vám objeví memory. A tady kliknete na load classes a načte vám to úplně všechny třídy, které jsou v paměti aktuálně. Jo? A když já pojedu takhle na další breakpoint, tak mi to tady ukáže i jako diffy od těch tří. Takže od minulého breakpointu mi tady přibylo takhle, jo, 78, přibyli, ubyli, můžu je sledovat. Tak já tady mám nějakou tu metodu, teda třídu person, a neumím napsat person, tak. A tady vám chci ukázat, že když tady takhle zapnete tady track instances, jo. A popojedete o jeden breakpoint dál, tak tady vidíte, že přibyly dvě nové instance, které jsem tady udělal. Ale tím, že jsem zapnul tu track instances, tak si to navíc můžu rozkliknout a vidím přesně, které instance to byly. A ještě navíc u každý je stack trace, kde vznikla. Takže já vidím, že tadyhle Zach byl na 9. řádku a tady kdo? Bonnie na 10. Jo. Takže docela dobrý, jak když hledáte nějaký fakt jako šikovná věc. Tak, tady debugging už řešit nebudem a už to jenom shrnem. Takže, co jsem vám ukázal, tak možná, že byste si chtěli nainstalovat Jump to Line plugin, kdyby vám fungoval, tak by vám to pomohlo. Možná, že nechcete všude dávat ty debugovací printliny, ale používat trace pointy. Asi je určitě dobrý si tam zapnout show return value, protože možná se vám to někdy bude hodit a ideu to moc jako nebrzdí. Pak to označování objektů, nemusíte si je psát na papír, ale hlavně je můžete používat v těch výrazech. Idea má stream debugger. Pak tady jsou ty custom renderery. Tou anotací to můžete přidat do projektu pro každýho. A dá se sledovat velmi dobře paměť toho procesu v průběhu debugování, což se jako může taky někdy dost hodit. Tak jo, to je tak asi všechno. Díky.